Takže jo lidi, tady Kniča a vítám vás našli dalšího novýho videjka, dneska je to se mnou. Tady čau. A dneska budeme hrát Slaneční neznam se o co? O trest. A trest bude jaký? Ten myslíme na konci videa. Dobře, takže už jdeme nám. Tak tady je koska, ty si postav panáčka. Takže můžeme jít nahoru. Takže já hážu první. 4, 3, 1, 6, hezky. Takže, tak, 4, 2, takže spadlo mi to, takže mám jeden pokus znovu. Mám jedna, tam jednu. Dva. Takže kolik se já? 5, 2, 4. Samozřejmě takhle, jak můžete vidět, není to u nás jakoby obvyklý pozadí. Jsme v klubu kámen na kamení. 5, 2, 4, 5. 6 a 1. Takže se vám tak, 1, 3. Jinak, jestli se vám tohleto videjko líbí, dejte like. Odběr se značka a vám nám teklo. Další nový video. Jako takový právě. 4. Ne, ale teď raz, dva, tři, čtyři, dobře. A já mám 4. Dva. 5. Takže opravdu. 3, 5. 6. Hezky. Sedím si. A 2. Takže jinak trest už mě napadl. A jaký? Trest je, že jeden se jde do trenek a bude běhat a oběhne jedno kolečko kolem klubu. Čekej. Takže je změna trestu, na trestu se ještě budeme muset dohodnout. Že nechci být nemocný. Prostě já jsem hodně 4 a už jsem to udělal. Jo, asi jo. Jo, udělal. Myslíš? Ne. 3. To je jedno. To je jedno. Jako kdyby jsem to, jako kdyby hrál dvakrát. Šest. A 5. To je asi jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, až šest. Když já jsem si na 6 a 5, co to mohu hodit? 4. Takže 4. 4. Takže 1. Raz, dva, tři. A můžeš jít domů. Aha, tak to vidíme. 5, 3, 5. 5. Ne, se tady vidí. Takže hned se to vyhodí. Takže už byl u baráčku, já jsem ho vyhodil. Já to máš? Ty to máš pod nohou. Jo, jo, na židli. Jo. Jo, na židli to má. A spadlo mi to. Takže to bylo dobrý. Dělej. Zábava klasická hra. Takže už jsme zpátky. Už jsme se na byla kamera právě. Jo, jsme se neuvědomili, že... No, to... Tři.
Vlastně tři dvojmačky. Šest. A dva. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva. Šest. Čtyři. Takže zatím vedem, takže zatím jsme tam stejno, já vedu pár políček. Šest a čtyři, takže já vedu. Takže vedu. Dva, tři, čtyři. Ne, byl jsem tady, jo. Tři. Jeden, takže vedu jeden. Čtyři. Čtyři. Jedna. Jsem jedničky. Šest. Čtyři. Čtyři. Šest. Čtyři. Šest. Čtyři, šest. A co je to s těmi lidmi? To je stará sladká. Jedna. No, co mi vypadá? To dva, tři. A? Vadí. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, raz, dva, tři. A pět. Počkej, kde jsem stál? Ne. Jo, tady. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. To nemůžeš, ale. Já jsem si to neuvědomil. Pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jedna. Ty. Šest. Šest. A tři, takže raz, dva, tři. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Yes, kámo, vadí. Jedna. Prostě jedna. Jedna. Tři, čtyři, pět. Ne, už tam byl frér, okamžitě. Ok, yes. Dva, raz, dva. Jedna. Dělej. Jo, už jo. Čtyři, nebo. Čtyři. Tři. Čtyři. A jestli mě vyhodí přímo u baráčku, tak děkuju. Yes. Šest. No. Jedna. Dva, tři, čtyři, pět, šest. Nemůžeš. Jo. Nemůžeš, tady si tady pecká. Ale počkej, můžu vlastně. Nemůžeš. Jedna, a tady jsi stál tady, ale už. Takže zpátky, Flora. Zkoušej. Tři. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct,
Ale to nesmíš, už tři, nesmíš. Ale já to, že nemám šest a tři, mám šest kuhařů, ještě jednou prostě. No. Proč to nesu chodit ty jedničky a vyvede? Yes, no, yes, to ti vidě, že se vyhrám. Yes. Takže tady to vyhrám. Mám se radost. Ty radost. Radost a právě trest. Takže teďka právě jdeme vymyslet. Trest a zatím čau. Čau. Takže OK lidi, trest máme vymyšlený a trest uvidíte za chviličku a zatím čau. Čau. 2 hours later. Lidi, má vajíčka v ruce, asi víte, co čeká. Ale bohužel musím rozbít jenom jedno, protože to máma potřebuje. A vohlava, vomazat, jo? A vomazat! Yeah. A, to je krásný. Takže OK lidi, jsme na konci videa, samozřejmě jestli se vám tohleto videjko líbilo, nezapomeňte dát co? Like, odběr se zvonečkem. Ať už vám žádný takový naše další videjko neuteče, takže zatím čau. Čau.